Zdraví přátelé, my dnes pokračujeme. Minule jsme skončili tady u těch dílů a osazování těch návykových vložek. No a dneska už se vrhneme na montování celých těch převodovek, celých těch domečků. Čili já jsem si tady připravil samozřejmě všechny díly. Trošku se vám to zoomnul, abyste to měli trošku víc detailů. Není potřeba to brát z nějakého velkého, širokého úhlu. Budeme dělat tady v podstatě teď chvíli na stole. Čili co budeme potřebovat? Potřebujeme tady ty osičky. Potřebujeme řemenice GT2 s 20 zubama a na široký řemen, čili na 9 řemen. Pak budeme potřebovat samozřejmě tyhle řemenice, ty velký, ty budeme mít 4 celkem. Pak potřebujeme ložiska 625. Samozřejmě nesmí chybět řemeny, uzavření, podložky M5. Tady všechno necháme, to všechno budeme potřebovat. No samozřejmě potom asi šroubování šroubky M30x40, 30x40 a pak ještě dalších mnoho věcí, kterým se postupně propracujeme. Uděláme to zase jako vždycky, já tady udělám ten jeden domeček. Sestavím, tohle není ono, tohle je ono. Sestavím ten jeden domeček, ten si uděláme na kameru a já pak ty zbylý 4 zbouchám tady sám, netřeba se opakovat 4 kroky. Jo? Čili připravíme si, první čím začneme, tak je osička a osazením těch řemenic, těch 20 zubových. Tady je důležitý nepostrácet ty imbusy, ty červíky teda, které se tady válejí. V každé řemeničce by měly být 2. Takže já si tohle tady vyskladám na potom. A začneme tedy osazením té řemenice na osičku. V manuálu to je krásně napsaný, čili začneme tak, že osadíme osičku a mělo by to být tou řemeničkou dovnitř a tady vlastně bude potom na konci ložisko a zašroubujeme si tam jenom, aby nám to lehce drželo. Tak si tam chytíme ty červíky. Joj, už nám to lítá. Dobrý ho nasadit na imbus a pak teprve šroubovat. Tak, co je důležitý? Důležitý je, ta osička je tady sfrézovaná z té jedné strany. A nad tím sfrézováním na to nám musí tlačit jeden ten červík. Jo? Máme tam 2, ale jeden z nich musí být na to sfrézovaný. A teď v jaký vzdálenosti to máme utáhnout. Takže odsáď po hranu té řemenice to musí být 33 mm. Čili my si připravíme šuplérovo měřidlo. Já si tady na něm nastavím 33 mm, mám tam 0. mm. Zajistím. A teď ve své podstatě
si to tady takhle, je to trošku na houbeles, si to tady takhle krásně přiložím, naměřím a v této pozici utáhnu ten jeden impuls, co je na tu sploštělou část. Ještě to preventivně přiměřím. No a vidím, že se mi to maličko hnulo, takže povolím ještě. Jsem si s tím hnul zas. No tady je problém s tím, jak se vám to snažím ukazovat, abyste na to taky něco viděli. Co mi to zase hnulo. Ona asi úplně brutálně se z toho nestřílí, takže jsem to klidně mohl nechat. Že mi to tam nesedělo asi o 2/10. Tak, takhle to je akorát. To dotáhnu. Ještě jednou kontrola. Jo, to je ono. Jo, takže, jak říkám, žádnej úplně, jako jestli nám to nebude sedět o 2/10, tak si myslím, že jako tam s tím žádný problém není. Dotáhnu teda zároveň už rovnou i ten druhej. Tady je důležité, aby to bylo fakt utažený, protože tady jak se něco povolí, tak je to velký špatný. Ale zase opatrně, je to v hliníku. Tady by podle mě vůbec nebylo od věci tam jebnout trošku loktajtu třeba na ten červík, jo? I kdyby se tam dal třeba nějaký ten lehkej, který se dá povolit. Taký to nepidílko. Ale OK. Čili máme připraveno. Teď jsem si tady přepnul, abych viděl, jak je celá ta sestava. Čili dáme si ložiska a v podstatě na tuhle stranu přijde nasadit ložisko takto. Pak přijdou dvě podložky z té druhé strany. Čili M5 samozřejmě, osička je 5. Dvě podložky. Opět ložisko. Tak. Zase dvě podložky. Jedna, druhá. A řemenice. Velká. Teď tady máme dva červíky, nestratit. Čili my si je tam integrujeme. Klasika. Druhý. Se vám to snažím ukazovat, ale asi to nemá význam. Tak. Máme. A přijde to takhle naintegrovat, jo? A zase naštelujeme si ten jeden červík tady na tu plošku. Cvakneme to hlavně, ať nám to drží u sebe a utáhneme. Tak a tuhle druhou. Tak. Ložisku by se nám to mělo otáčet.
No a poslední ložisko přijde sem. Takto. Co je důležitý, je nezapomenout osadit řemen. Teď ho tam také nasunout. Prostě ho tam musíme mít, protože pak už bychom ho tam samozřejmě nedali. A nyní ho teda umístíme do domečku. Vezmeme si ten menší, ten, co má ty díry, a přijde to tam takto. Takto osadit, přičemž je důležitý, aby jsme ty ložiska dali do těch domečků, co tam jsou. Tady vám to můžu ukázat. Tady vidíte ty jednotlivé domečky, jo, takže je potřeba do těch domečků aby nám to sedlo. Tak, tady mi to v domečku sedí, tady taky, tady taky. Jo, mělo by to potom teda vypadat nějakým způsobem jak takhle. Ložiska v domečkách. Ale si ji v podstatě přiklopíme. Tak. Smáčknem. A máme v podstatě jeden domeček smontovaný a teď už nezbývá nic jiného, než domeček sešroubovat. Tady si zkuste, že se vám otáčí. Ta řemenice měla by být krásně volná. Tak, si tady vyndám trubky. A z téhle strany standardně sešroubujeme. Tak. Zatím to jenom tak chytím, ještě to neutahuju na fest. Samozřejmě jedem to křížem. Standardní utahovací systém. Jo. Teď už nám to v podstatě drží. A mělo by to být v pořádku. Tak, v tuhle chvíli to mám teda nějakým způsobem sešroubovaný. Ještě to není dotažený, teď to dotáhnu. Jo, a mělo by to být OK. Celkem to na sebe i sedí. Takže dotáhneme na finál. Neutahujte to nějak úplně brutálně. Samozřejmě utáhnout se to musí, ale nervěte to, přece jenom je to v plastu. A je to v těch zalisovaných, zatavených pouzdrech. Takže s rozumem. Koukám, jakoby předpis na moment tam nemají, takže na pocit. Tady by to nemělo povolit, je to v plastu,
Většinou, když to je v plastu, tak to nepovolí. Jo, krásně máme šroubky našroubovaný a máme jednu řemenici v podstatě připravenou, hotovou. No a v tomhle duchu já teď si šroubuju ty ostatní a až to budu mít, tak budeme zase pokračovat dál. A my pokračujeme. Zase bych vám to mohl zoomnout. Ať to máme lepší viditelnost. Takže, tady jak vidíte, mám hotový 4 domky. To se mi tady přimotalo. A budeme pokračovat. Zase smontujeme jeden, já pak dodělám zbytek. Čili připravil jsem tyhle díly na ty nožičky. Samozřejmě nezapomenout projet ty díly trojkou vrtáčkem. Budeme potřebovat M5 matky, klasický, a šroubky M3x8, jo, standard zase. Tak, a montuje se to v podstatě tady, jak máme tyhle ty tři šroubky. Ale co je důležitý, pevně musíme dát matku do toho dílu. 1, 2, 3, 4. To bude stačit. Tak. Matka se montuje tady ze spodu. Co se mi maličko nelíbí, že ta matka že tam nedrží. To se mi trošku nelíbí. Mohla by tam trošku držet. No ale co neděláme, že? A doufám, že teda nám to nějak nevypadne. Tak a já teď budu muset přijít na to, do kterého zrovna to držím. A držím to. Tak, bylo to tohle ten. Přidám to tam takhle dát. Jo, tady musíme mít tu díru. Tam tady musí projít. Vezmeme si tři šroubky a přišroubujeme. Když trefím dírku. Nás jenom lehce přichytím. Tak a dotáhneme. No a zase jako vždycky prostě s rozumem, nervem to nějak úplně na brutál, jo. No a v tomto duchu osadíme zbylý domky. Máme hotovo, naintegrováno na všechny a my se můžeme pustit do dalšího kroku. Tentokrát přidělání řemenic na motory, čili budeme potřebovat řemenice GT2, 16 zubů a na šestku řemen, jo? Což je vlastně tenhle ten, protože to přijde přidělat potom sem. Tak, zase standard, vyndám si řemenici, vyndám si nějaký ty červíky, ideálně 2. Zbytek zase pak dodělám bokem.
připravím si do řemenice červíky. Tak, mám připravený červíky v řemenici. A teď, jak to tam přijde na ten motor, jo? Přijde to tam takto, řemenice dovnitř. Zase, motor má plošku, čili proti té plošce musí přijít potom nějaký červík, třeba takhle. A připravil jsem si tady, zase máme ten tools, který nám teď pomůže správně nastavit tu řemenici na motoru. Tady máte výstupek, který se jmenuje Z, protože to je Z-ová osa. A přibližně v této pozici, takhle když si to dáte, tak bychom to měli utáhnout. Já teď musím najít ovšem, kde mám. Já si tady připravím tu drážku, abych ji měl správnou stranu. Jo, takhle dotáhnu. A teď klasicky řemenici dotáhnu. Tím, jak ji dotahuju, tak ona se mi lehce srovná na tu plošku. Dotáhnu i tu druhou. A je to. Jo? A je to. Mám připravený motor, řemenici. Tak, máme připravený motory. Zase jsem si připravil držáky na ty motory plastový. Budeme potřebovat zase šroubky M3x8. Připravíme si a přiděláme si ty motory na ty držáky. Tak, teď důležitá věc, jak tam ten motor přijde. Motor přijde tak, že takhle takhle. Takže motor přijde takto. Konektor musí jít vůči té hraně toho držáku. Jo? A přišroubujeme. A dotáhneme. No, mám připravený jeden motor, tak to zase všechny. No a my pokračujeme. Připravil jsem si tady konečně zase rám tiskárny. Máme tady připravený vevnitř motory, převodovky a budeme potřebovat další spojovací materiál, čili potřebujeme matky M5 do té drážky a šrouby M5x40. No a my budeme teď montovat ty převodovky. Čili tady vezmu jednu převodovku. Jak pak ona tady asi přijde? Si říkáte. No. A
já si to říkám taky. Tímhletím to jde asi dopředu. Tohle je blbost. Mám blbou převodovku. Tak, tahle převodovka je sem. Tahle převodovka je sem. Tahle převodovka je sem. A logicky tahle převodovka by měla být sem. Máme to dobře? To je otázka. Jo. Převod, převodovka jde dopředu. Takže takhle to máme dobře. Čili připravíme si tady jo, vychází to dobře. Připravíme si do profilu matky M5T. Podívám se, jak tam mají být. Je to celkem jedno, že tam dáme takhle. Tak, přijdou dvě a musíme si ještě štelovat. By nám to pasovalo, ještě kousek. Takhle nějak by to mělo být. Tady máme, to nám pasuje do profilu, jo, takže s tím nejde hejbat a tady nám to chytějí ty matky. A v podstatě co uděláme je, že tam vrazíme dva šroubky M5. A přišroubujeme. Tak. Tak. Měli bychom to mít přesně tady všechno zároveň, což já mám. Můžu utáhnout. Tak. Myslím si, že je dobrý. Tak. Zas to nebudeme nějak zbytečně rvát. Ono to bude celkem držet. Drží to dobře. No a takhle celý postup opět zase dokola. Máme namontovaný všechny 4 převodovky. Teď si namontujeme motory. Aby jsme mohli namontovat motory, musíme ještě nacvakat do profilu další matky do té drážky. Takže vždycky 2. Jedna. Druhá. Jedna.
druhá. Dál budeme potřebovat 5 šrouby, a to konkrétně M5x10. M5x10. A budeme šroubovat zatím jenom ten druhý šroub. Tenhle první šroubovat nebudeme. Budeme to šroubovat za ten druhý, protože sem pak musí přijít napínák, který tam musíme teprve dát. Čili první věc. Musíme zaháknout řetěz nebo řemen. Zahákneme si řemen. Tak. A teď je potřeba ještě tady poštelovat ty matky, aby tam seděly díry. Což je prekérní situace. Tak, už mi sedí. Už mi sedí. A na ten jeden šroubek přišroubujeme. Aha. To je můj oblíbený imbus, tenhle ten. Tak, mělo by se nám to teoreticky srovnat, protože je tam drážka. Zatím netřeba to nějak napínat, to všechno uděláme potom s tím napínákem. Akorát si tady zkontrolujeme, že tady máme díru pro šroubek a máme tam matku z druhé strany. Neutahujeme to, jenom si to chytneme, jo? Není to utažení napevno. V tomto smyslu namontujeme ostatní. Chtělo by nám to přesně sednout do té drážky a zás neutahujeme, jenom si to přichytíme. A takhle všechny 4. Když máme přidělané všechny motory, vezmeme si napínáky, zkusím to takhle nějak natočit, abyste to tam nějak viděli. Zase důležitý správný napínáky jsou tak a tak. Takhle ho tam zastrčím, vezmu šroubek a přišroubuju. Respektive jenom chytím matku. Nebudu to utahovat, musí s tím napínákem jít hejbat. Jo? Jaj. Daleko, musím si tam otočit. Jo. Malý
maličko pohnula matka v profilu. Super. Jo, všechny šroubky tady povolení zatím, jo, není to utažený, napínák je nenapnutý. Zkontrolujeme si. Konektory motorů musí být dovnitř. A tohle je momentálně zadek, tohle je předek. A vždycky byste měli mít ty řemenice takhle do toho zadku a do toho předku. Jo? Ono to snad ani jinak nějak dát asi nejde, doufám. Tak. V téhle chvíli, když to máme všechno povolené, ještě si to teda zkontrolujeme, že to fakt nemáme nějak brutálně utažený, musí to být volný. Potřebujeme vypnout ten řemen, zároveň si zkontrolujeme, že nám ten řemen fakt chodí v tom, že to je všechno v pořádku. A teď bychom měli zacvaknout napínák a vlastně v této pozici to celé dotáhneme a už na finál. A je to, jo? A už nám to drží. Zkontrolujeme, že to máme v rovině, ale mělo by být. Jo? Tam by se to nemělo. Jsou tam ty drážky, takže by to mělo nějak držet rovinu. Tak, stejně tak tady, povolím ještě preventivně, aby byl nějaký, tak. Zatlačím napínák, docvaknu úplně na doraz. Zkontroluji rovinnost a dotáhnu šroubky. Jo. Mělo by to jezdit. Tak. Hledat trošku hůř, protože tam je ten řemen a to kolečko převodový, ale i tak to půjde bez problému. Tak. A dotáhneme, jo? A úplně stejně i druhou stranu. No a nás už čeká poslední krok. Máme to všechno přidělaný, přišroubovaný, napnutý, seřízený. Takže přijde poslední krok dneska a to je přidělání nožiček. Čili dáme si gumové nožičky. Pro tento účel použijeme šroubky M5x16. Potřebujeme 4 kousky. A na tom už nic světoborného není. Standardně tady přiděláme nožičku do té naší matky, co jsme si tam předtím zandali. Kdo zapomněl dát matku, prekérní situace, že? Tak. Asi to nebudeme utahovat nějak brutálně. Standardní. Ona je vevnitř kovová podložka, ale je to i plastový ze spoda, takže utáhnout můžeme tak nějak přiměřeně.
No, přátelé, a je to. Máme v podstatě tady spodek pro tuto chvíli hotový. V příštím videu budeme pokračovat ještě osou Z. Tak. Budeme pokračovat osou Z, kde si tady musíme přidělat napínáky na řemen. Ještě tam samozřejmě žádný řemen dávat nebudeme. A pak budeme pokračovat dál. No. Zatím jako super, no. Všechno, líbí se mi, ten manuál je poměrně dobře zpracovaný a všechno je připravené opravdu precizně, že všechno pasuje a není s tím nějaký velký problém, nemusí se nic nikde upravovat. Zatím se nemusel nikde nic upravovat, jo. Takže z tohohle pohledu za mě super. Taktéž, že jsou tady připraveny tyhle ty tools, pomocí kterých můžete nastavovat právě ty řemenice a tyhle ty věci poměrně jednoduše a rychle. Jo, nemusíte to nějak složitě odměřovat. Tam, kde je potřeba něco odměřovat, není to úplně kritický. Jo, pokud se netýká rámu, jo, samozřejmě rám ten je kritický, ale ty osičky tady v těch převodovkách, tam to bylo celkem, jak říkám, i ten 0,5 milimetru vám to odpustí, když to dáte blbě. Tak jo, to je pro tohle video vše, pro tenhle díl a já se zase budu těšit u dalšího pokračování. Takže zatím se mějte a čau čau.